den, čau. Tady, jak to říct? Teďka vám to ještě neřeknu, ale bude to překlápko. Dobře, tak vrhneme se radši už na to. Takže dneska se asi prohlídneme komentáře. Jak jsem se koukal, tak jste mi tam určitě psali, kdo jsem a jak se jmenuju. No, nevím, jestli jste mi to tam úplně psali, já se když pak kouknu, ale vím, že jste mi to tam psali. Tak, jdeme se kouknout na první komentář. Dobře, tak, kdo jsem? Jsem člověk, jsem malý kluk ještě a zkuste uhádnout, kolik mám tak let. Je to od 11 až od 18. Zkuste si tipnout. OK, jdeme na další otázku. Jak se jmenuju? Řeknu vám úplnou pravdu. Jmenuji se Štěpán Curý, ano. A asi vám nebudu říkat, i kde bydlím a tak adresu, to je zbytečný. A děkuji za koukání a dávejte lajky a odběry. Děkuji, čau.